přízemí Městského muzea v Letohradu zaplnili díla z tvorby celosvětově uznávaného malíře a hlavního představitele secese Alfonse Muchy. Autora cyklu 20 velkolepých obrazů Slovanská epopej spojovali s městem Letohrad rodinné vazby i umělecká tvorba. Ke konci svého života tady trávil každé 3 letní měsíce a pracoval tady. Měl pronajatý ateliér v tehdejší Masarykově škole práce, dnešní střední průmyslové škole. Alfons Mucha jezdil do Kyšperku na návštěvy se svojí manželkou. Ta tady měla tetu a strýce. První nepřímé setkání s Kyšperkem malíř zažil už ve svých 17 letech, což ovlivnilo i jeho budoucí směřování. Část vystavených obrazů pochází ze sbírky muzea. Další zapůjčil soukromý sběratel. Nechybí ani pohlednice. Tím ale výčet exponátu nekončí. Je tady taky velká vzácnost a zajímavost a je to divadelní kronika, do které on, když byl jmenován čestným občanem města Kyšperka v roce 1935, tak do té divadelní kroniky nakreslil obrázek. Jak jsme se dozvěděli, kronika byla dlouhá léta považována za ztracenou. Jednoho dne se ale objevila na aukci. Městu se ji nakonec povedlo odkoupit a stala se tak součástí muzejních sbírek. Výstava, která je pořádána při příležitosti výročí 160 let od narození malíře, je k vidění až do 12. září. V červenci a v srpnu je otevřeno každý den od 8 do 5 hodin a v tom září potom podle otevírací doby informačního centra. Pokud vás tato cesta do světa umění zaujala, je možné, že při toulkách po podhůří Orlických hor zavítáte i do Letohradského muzea a alespoň na chvíli se necháte unášet krásou malířských děl tohoto světově vyhlasného českého výtvarníka.